HSTZ. Ptáme se místních obyvatel, co jim říká jméno Václav Klaus. No, to moc neznám. Já nevím, fakt jako dějepis nebyla moja slavná stránka. No, to by dělal Puclika, no. Václav Klaus. Vojevůdce táborských husitů. Tak se přiznám, že to mi nic neříká. Říká vám něco jméno Václav Klaus? Já jsem Václav Klaus. Dobrý den, rád bych se vás zeptal, jestli vám něco říká jméno Václav Klaus. Byl bych rád, kdybyste napsal a vlastně, aby se lidé dozvěděli o tom, že to, co vidí v televizi, to, co vidí v médiích, může být dost často poměrně výrazně modifikováno. Ano. Mediálně pozměnit realitu, jak ukázal předchozí sestřih, je velmi snadné. Skutečnost je ale jiná. No, to je blbol na Hradě v Praze. Václav Klaus je ozdobou našeho státu. No tak Václav Klaus, ten by už měl do duchu doradčí. Václav Klaus, no to mě něco říká, to je bývalý prezident. Hraje tenis a má tenisovou raketu. A vůbec takový celkový a takový dobrá od kosti. To je nějaký prezident. Je to prezident? Ne. Jo? Pro mě je to, jak to říkal kolega, Bůh. Zjistili jsme, že mediální obraz Václava Klause dobře ovládá i nejmladší generace. Jestli pak víte, kdo je to Václav Klaus? Český prezident. Má rád tenis. Lyžuje. Na Pražském hradě. Že pan prezident je docela starý. Je plešatej. Když má někdy pravdu, tak se usmívá. Pan prezident se tváří kysele. Kdyby se naučil, tak by se s prezidentem nestal. Má toto obličej jak ten meloun. No, pan prezident je jakoby nejchytřejší v téhle zemi. A vozí dárky dětem. A chodí komínem. Si myslím, že lítá. Pokusili jsme se zrekonstruovat jeho podobu na základě uvedených výpovědí. Zajímalo nás, odkud o něm čerpáme tak bizarní informace. Kdo ho viděl na vlastní oči? Viděl jste někdy Václava Klause naživo? Ne. No, Klause v televizi, ale na vlastní oči ne. Jenom v televizi. V televizi. Neviděl, akorát v televizi. Všichni ho podrobně znají, ale na vlastní oči jej neviděl nikdo. Jak jsme zjistili dále, tento paradox má neočekávané rozuzlení. Jsem pracoval vlastně pro studio, který dostalo zakázku od vlády, aby jsme stvořili vlastně virtuální osobnost významného politika. Šlo o to, že jsme měli za úkol vytvořit vlastně umělý vzor pro masy, tak aby byla odvedena pozornost od toho, co vlastně skutečně určuje běh děj. Měli jsme za úkol vytvořit vzor, s kterým by se mohli jak stotožnit, tak proti němu se vlastně vymezit, ale který by odpoutával pozornost úplně někam jinam. A měli jsme za úkol vytvořit virtuální postavu toho vzoru a tím vzorem vlastně je postava, která je veřejně známa jako Václav Klaus.
Ale ta samotná technická stránka, jako to nebylo nic výjimečného. Samozřejmě prostě v době, kdy ten projekt začínal, což byl přelom vlastně 80. a 90. let, myslím, že to začalo někdy 89. ty první přípravy, tak ta počítačová technologie tehdy byla ještě drahá, ale potom se to dělalo vlastně na běžně dostupných počítačích. Lidé mají tendenci věřit, což potvrzuje i řada výzkumu, tomu, co je vlastně pravděpodobné, na co jsou zvyklí, na co jsou navyklí. Takže vždycky jsme začali tím, že jsme analyzovali vlastně proudění nebo to, co se aktuálně ve světě děje. A potom jsme vlastně celý ten obraz nebo ty scény, které jsme vytvářeli, tak jsme vytvářeli tak, aby logicky do toho zapadly. Někdy to bylo hodně obtížné, protože ty požadavky ze strany za toho zadavatele, kterého teda zmiňovat nebudu, jak jsme se dohodli, tak byly absurdní. No. To byl vlastně potom hlavní důvod, proč jsem z toho odešel. No, tak třeba na tomto streamu pracovalo asi 25 lidí, včetně 3 výtvarníků, asi 5 grafiků. Spousta práce, jako on se to nezdá, ale tím, jak je to rozpohybované, tak je to poměrně hodně náročná kompozice a je v tom opravdu hodně práce, ale pár milionů korun a v podstatě můžete vytvořit cokoliv. Já budu dělat tady vilu od Václava Klause a oni budou dělat bazén. Jak plavá? Pepo, budeme spolu. No a potom to spojíme. No, vždyť to volíme dělat bazén a my budeme dělat vilu. Já ji budu dělat. Ne, my dva. A plot zatím. Vím, že je perfektní sportovec, tenis, pandi sportu, zkrátka vynikající po všech stránkách. Podle našeho průzkumu je Václav Klaus pouze smyšlená mediální postava. Co si o tom myslíte vy? Tak asi mnozí z nás měli někdy ten pocit, že se nám Václav Klaus zdá. Já jsem o tom občas i něco napsal, nějaký ten fejetonek a tak. Ale právě protože jsem se tomu věnoval jeden čas dost intenzivně, tak a právě protože jsem to byl já, komu vždycky volali z novin, když bylo nějaký výročí 200 dní ve funkci a podobně, tak jsem si říkal, že vlastně už bych to dělat neměl, že to dělat nechci být takovým tím profesionálním protiklauzovským odbojářem, ať už je to fiktivní postava nebo ne. Vidím Václava Klause v říši neexistence. Lidé věří tomu, co je logické, že se objeví. Kdyby se v 89. nebo 90. roce objevil Václav Klaus s moderníma brýlama bez obluček, tak by nikdo nevěřil tomu, že je skutečný. Ne. Jak vypadá? Jako kdyby ho někdo zmlátil, že je tak červený. A myslíš, že by pana prezidenta chtěl někdo mlátit? No tak to bylo něco, co šli po něm. Tady tohle, tak to není, že ho mlátili, to jsou takový ty vrásky, jak tamhle jsou. Aha, na té jasný. Hlavě. Protože on je chráněný jak bylinky, na něj si nikdo nesmí dovolit. On chodí jedně s ochrankou. On nechodí takhle, kdyby přišel normálně mezi lidi, tak jak chodíval Klement Gottwald.